ta odpovědnost je jednak na vlastníkovi nemovitosti, pokud nabízí tu nemovitost veřejně, to je on i on si musí být vědom toho zákazu diskriminace z důvodu etnicity nebo rasy, ale zároveň je tou povinností nediskriminovat vázán i realitní makléř, který operuje, nabízí služby zprostředkovatelského charakteru na volném trhu a i ten zkrátka musí dbát tohoto zákazu. Takže to diskriminační jednání a priori odmítání je podle právního řádu přímo diskriminační právě z důvodu etnicity. To není žádná právně složitá věc. A co by tedy měl dělat, jestli to správně chápu, tak realitní makléř by dneska na přání, na takové přání majitele nemovitosti, například nechci cizince, nechci Romy, nechci ať už jakoukoliv menšinu, tak na základě takového přání majitele by makléř měl majiteli říci, to ale nelze, protože je tady nějaký antidiskriminační zákon a bohužel vy si vybírat nemůžete, takhle a tečka. Pokud by ovšem zazněl jakoby přímý požadavek, že nechce tady osoby určitého etnika, nechce tady osoby určitého věku, nechce tady osoby určité sexuální orientace, tak by tady měl makléř samozřejmě zpozornit a sednout si s tím vlastníkem a říct mu, že tady je antidiskriminační zákon a jestli to je skutečně požadavek, přes který nejede vlak, jestli by mohl z nějakých těchto požadavků ustoupit, protože pokud by ten realitní makléř jednal tímto způsobem, že by tyto osoby a priori vylučoval z toho trhu bydlení, tak by diskriminoval.